Ahoj, dnešním hostem bude člověk, který je připraven postavit se současnému vedení města Prahy, které je přesvědčené, že největším zlem na světě jsou auta. Dnešním hostem bude předseda strany Motoristé sobě, který je sám připraven stát se primátorem, a je to Petr Macinka. Novináři se vás často ptají na Václava Klause. Není to trošku handicap, když dlouhodobě spolupracujete, že, s Václavem? No tak, určitě, aby se mě ptali na Václava Havla. Takže jako necítíte to jako handicap, že vás s ním neustále spojuju. Ne, tak já si ho vážím. Já se od něho neodpojuju, to ani nejde. S ním skoro 15. rok s ním spolupracuju, takže... Takže máte zkušenosti s politikou? To bych si troufl tvrdit, že nějaké zkušenosti asi mám. Jo. Vy jste tedy teďka předsedou strany Motoristé sobě. Ale ta doprava v Praze, ta už je problematická hodně dlouhou dobu. Proč až teď ta strana vznikla? Tak protože věci se dají měnit volbama. Ty minulé volby před 4 lety, to jsem asi byl trochu v jiné situaci, a hlavně ta doprava v Praze po tom minulém magistrátu, ten dojem byl takový, že tu dopravu řídí amatéři. Mm. Jo, jakože jsou to prostě pitomci, tady pan Dolínek a tak, prostě ten, když prostě se objevil nějaký vážný problém, tak vypnul mobil a šel se opít a nezvedal ho a tak, ale prostě nebyla to jako programová zlost, jo. A možná spíš naskakovali na lep takovým těm automatům a tady těm zeleným fanatikům a tak dál, ale myslím si, že to byl spíše éra amatérismu. Že to, co přišlo potom, tak to je opravdu vláda Sdružení Automat, které touží potom dát autům mat, a začalo to být jako programový. Mm-hmm. Programový aktivismus protimotoristický, antimotoristický. Programově systematicky jakoby rušení a likvidace aut v Praze. Protože auto je, oni jedou po symbolech, tady ty zelení mužičci, jo, prostě komín je špatný, větrník je dobrý, tak teďka oni jedou, kolo je zachraňují. Takže planetu prostě zachraňující. Se nastavili jako roboticky. Ano, a začali konat v neprospěch motoristů, ale zapomněli, že těch motoristů je v Praze milion. Takže to je velmi, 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 jako, velmi široká vrstva. A druhá věc taky, která to ještě celý umocňuje. Oni kompletně proměnili Prahu, kompletně proměnili dopravu v Praze, ale já tvrdím, že k tomu neměli mandát. Podívejte se na výsledky těch voleb. Jo. Každá z těch stran, co tam jsou v tom zastupitelstvu, ať jsou v opozici nebo v té koalici, tak měla zhruba plus minus, já nevím, 15%. Hmm. Ať se to počítá dobře, jo. Některý 17, některý 14. Jo. To nikoho neopravňuje k tomu, aby udělal revoluci. Z 15% nemáte mandát na to, ať uděláte revoluci. Kdyby udělal revoluci Pavel Bém, který dostal jednou 55 nebo kolik procent, tak to je mandát k tomu, aby nezůstal kámen na kameni a klidně tady z toho udělal jako banánový plantáže. To je něco jako současná vláda naše. No, to je druhý příklad. No, tak uvidíme, co udělá vláda. Ale tyhle lidi na magistrátu bez mandátu udělali absolutní revoluci, a to vyvolává v mém případě pokus o nějakou kontrarevoluci. Já to chci vrátit zpátky tam, kde to bylo před pár lety, prostě odstranit ty největší zrůdnosti a řešit ten problém, jo, ale neřešit ho a ne s klapkama na očích. Takže jste úplně prostě připravený být, to řeknu na rovinu, být primátorem, klidně. Jako jasně, tak to bych si to nenapsal na plakát a prostě ano, neočekávám, že bych se jim stal, že to bych musel mít asi několik desítek procent, ale je to tak, prostě jsme minimálně připraveni fakt se podílet na vedení toho města a být součástí té příští koalice. Mm-hmm. Vy jste říkal teda, že to současné vedení města chce absolutně zlikvidovat auta. Oni jezdí teda do práce na kole, nebo jak to tam teďka funguje? No, jsem někde četl nebo viděl, někdo mi říkal, a už mi to ze všech stran, to na mě teďka lidi jako trousí, že oni jezdí do práce autem a poslední zastávku tramvaje třeba vystoupí z té limuzíny a jedou tou tramvají a pak se vyfotí, jak jezdí tramvaj. Jo. To je, nebo třeba přejedou na koloběžce nebo tak. Jo. To je prostě trapný papalášismus. Mě je úplně žinantní tady lacině zneužívat toho, jak teďka opakovaně nachytali toho hlavního cykloteroristu Scheinhera, který nám tady zničil tu dopravu úplně nejvíc ze všech, jak prostě papalášsky
parkuje tou limuzínou svojí na chodníku. Jo. To je, takže to nechal nakreslit cyklopruhy, když to řekneme zjednodušeně, a pak sám tady jezdí prostě svojí nějakou limuzínou papalášskou, ještě parkuje na chodníku a tak dále. Tak oni tam zrušili, no to bylo na Milady Horákové, ulici, tam byly dva pruhy, oni jeden zrušili, udělali tam široký chodník, který je teď širší než celá ta silnice, a parkoval na tom chodníku před bytem pana Čižinského. No. Já to vím, kde bydlí pan Čižinský. Jo, jste se tam byla vyčurat, já vím. Já jsem to byla zvonit. Já jsem ho strašně moc ohrozila jeho rodinu. Třeba se tam pan Scheiner byl taky vyčurat, no. No, mysleli jsme si. Tak to jako bych možná, ale pokud někdo jede autem a fakt se mu hodně chce. Strašně chce, tak to se tak to je chodník, to je prostě nouzovka. To je prostě, jsme jenom lidi, že jo. Přece nebude chodit s mokrýma kalhotama, když je takový významný ministr pražský, minister dopravy. No, takhle, co se týká teďka těch voleb nadcházejících, tak připadá vám, že k vám jako přistupují média spravedlivě? Nevím, já to takhle neprožívám. Já mám trošku výhodu oproti těm ostatním novým stranám nebo těm pokusům takových těch. A někdy je trošku hanlivě označuju, že jsou to takový odpadní spolky, protože jsou to jako sčítači těch politických turistů většině neúspěšných. A ty si vždycky stěžují, že je média blokují a oni nás nikam neberou, takže a tak dále. V tomhle nejedete, já tohle, ne v těchhle stížnostech. Já prostě nefňukám, jo. Já zase mám trošku výhodu v tom, že přece jenom pracuju v té tiskové oblasti dlouho, říkám 15 let, se bavím se všema novinářema, takže prostě vím. Neříkám, že mám někde nějakou tlačenku, to spíš ne, ale vím, jak to má vypadat, ten produkt, aby byl zajímavý pro toho novináře. Vím, jak se dá napsat tisková zpráva, aby ty lidi, i když mě nemají rádi, tak to vzali se skřípěním zubů, protože řekli, tyjo, to je fakt zajímavý. A jako spíš se snažím jít touto cestou, aby to bylo zajímavý. A troufám si tvrdit, že se mi to trošku daří. Takže vy na to teda jakoby úplně nehrajete, na ty křivdičky, ale stejně se zeptám, teď bude v pátek super debata na České televizi, tam budete? Ne, nebudeme. Tak to byla jako skoro zbytečná. Tak to je jako zase, jo, já prostě nemůžu, mohl bych jako zafňukat a psat stížnosti na radu a já nevím co. A já nevím, a vy máte zkušenosti, jo, kašlu, s těma stížnostmi na Českou televizi, že jo? Nemám, já jsem žádnou nikdy neposlal. Jste podával na radu rozhlasu a já jsem měla za to, že no, jsem podával. Jednou, ale to bylo na rozhlas, jedinkrát, ale to bylo něco jiného, to bylo za nějaký opravdu jako renonc, který se dopustil takový soudruh z Českého rozhlasu vůči prezidentovi, jo, ale tak to je jedinkrát v životě. Takže ale jako kvůli tomu, nebojíte se bránit, když jako dojde na takovou věc? Jako na hrubý pytel hrubá záplata. Já vždycky se snažím dát někomu aspoň jednu šanci si odčinit to, co dělá, a když tu šanci nevyužije, tak z mého pohledu ji dostal, ale pak si zaslouží být nemilosrdně potrestán nebo prostě nemilosrdně mu to vracím zpátky. Ale tu šanci vždycky dám, ale opravdu fakt, já bych si nikdy nestěžoval za to, že mě nevzali do nějaké televize, nebo že přijela televize na nějakou akci a neodvysílala o mě reportáž. To fakt dělají opravdu jenom nejslabší kusy a nejzoufalejší. Já myslím, že ale billboardy se povedly, že jste viděli jako hodně. Kdekoliv jedu, vlastně dneska jsem viděla dva. Tak jsem měla kousek. Ono to, teď už jich tolik není, nám se podařilo využít takovou díru, jo? Jako možná prozradím takový trik, který se jmenuje, když si objednáte pár billboardů, které jsou opravdu velký, na těch klíčových místech, kudy jezdí miliony aut, objednáte si to na poslední chvíli a jenom na půlku měsíce a navíc ještě v měsíci, na který se všichni úplně vykašlali, protože se válej někde v Jugoslávii u moře. Tak tedy, to vám vystřihnu, tedy v srpnu. To vám tam nedám. Proč? Nebo abyste neradil ostatním. A dále klidně jim to tam dejte. Tak oni, víte co, já stejně radím všem. Jo. Protože do doby, než my jsme přišli do hry, tak to bylo buď za nás bude líp, anebo jedině my zlepšíme Prahu. Bylo líp, anebo bude líp, že jo? No, anebo zlepšíme Prahu a tak, čili úplně bezobsažný floskule. Takže ta Praha byla odsouzená k nejnudnějším volbám v historii. V momentě, kdy my jsme do toho vlítli, tak naraz slyším z ODS, tak jako jednotná karta pro Prahu, ano, jednotná karta pro Prahu, MHD zadarmo, což teda oni si blbě přečetli, já nechci MHD zadarmo. Jako, ale protože nechci platit každému ožralému Skandinávci, který se sem přijede bavit a dělat bordel zadarmo tramvaj. To je zrovna odpověď, ano, přesně na další otázku, na kterou se chci zeptat. Vy jste mi už teďka trošičku skoro napověděl, ale já jsem se právě chtěla zeptat na to metro zdarma. Proč ne celá MHD, proč metro zdarma? Tak na začátku je potřeba říct, že
my jsme jediná strana v Praze, která má ve svém týmu fakt jako zkušenýho, erudovaného makroekonoma. Jo, na můj spolu nejdůležitější souputník, který v tom projektu Motoristé sobě, je doktor Pikora, který ho možná někdo zná. A je to makroekonom, který dokáže vnímat a pracovat s částkama v řádech stovek miliard v časovém rámci 10-15 let se započtením nebo se zohledněním různých inflačních tlaků a kurzových měnových politik různých centrálních bank, umí se pohybovat na finančních trzích, rozumí dluhopisovým trhům a tak dál a tak dál. Nikoho takového žádná z těch ostatních politických stran nemá. A proto, protože teď se opravdu se dostáváme do období nelehkého, do období nějaké krize. A v krizi je potřeba mít fakt zkušenýho hospodáře. Takže to je, a to vy to máte. To je ten Pikora. A my jsme první, co jsme udělali, tak jsme si detailně zanalyzovali rozpočet pražské finance a ekonomiku těch nejdůležitějších pražských organizací a společností, zejména dopravního podniku. A tak jenom prostě je z toho řada zajímavých výstupů pro nás, se kterýma budeme pracovat, ale taky to vyrábí nějaký rámec, logický a racionální rámec, ve kterým se můžeme pohybovat a ze kterého není možný opustit, protože pak už Pikora zvedá ruku a říká dost, to už ne. Takže to už nemáme. Takže co se týče MHD, ono málo kdo ví, že veškerý příjem dopravního podniku z jízdného na území Prahy, jo, když pominu teďka ty části, které jsou ve středních Čechách nebo mimo hlavní město, tak v rámci Prahy jsou asi jenom 15% z celého rozpočtu dopravního podniku. Takže 85% chodu dopravního podniku dotuje město. To je asi 17 miliard. Jo? Necelý 3 miliardy se vyberou z jízdného. A z toho jenom asi 2/3, necelý 63% z těch lítaček, kterých se neprodá ani 500 000 za rok. A proto my přicházíme s biznisovým řešením, s ekonomickým řešením, kdy říkáme, pojďme dramaticky zlevnit tu lítačku. Teď stojí 3650, děti platí sníženou, takže čtyřčlenná rodina s dvoma pubertákama zaplatí 10 000 za roční kupony. My říkáme, pojďme to prodávat za tisícovku, dětem to nechme zadarmo do 18 let, ať se odstraní takový ty odporný dětský exekuce a tady tyhle věci. A v ten moment ta čtyřčlenná rodina bude mít celou pražskou MHD za 2000 korun za rok, za ty dva dospělí. Plus do Prahy přijede několik milionů turistů. V roce 2019 to bylo skoro 9 milionů. Když bude stát vyřešení problému s MHD pro každého turistu, když přijede do Prahy, rovnou na letišti, nebo v hotelu, nebo v cestovce, nebo v aerolinkách při check-inu mu to můžou prodávat, jo. To bude stát 40 euro. Tak to každý udělá. Protože to je suma, kterou ty lidé jsou zvyklí platit. Jo, oni žijou v zemích s vyšší cenovou hladinou a pro ně 40 euro je v pohodě. Když vy přijedete na dovolenou do Asie, tak stejně první, co uděláte, jak si koupíte na letišti SIM kartu, ať máte levný data nebo nějaký paušál za to telefonování na místě a neutratíte bambilion za internet v mobilu. Jo? Stejným způsobem si ti lidi můžou koupit lítačku. No takže... Já když přijedu, tak první, co udělám, tak si půjčuju auto. Ano, to chválím. Teď máte půjčený dobrý auto. To mám od muže půjčený. To je hodný, že nejlepší firma. Nejlepší půjčovna. Nejlepší půjčovna, ano. Já jsem právě původně přemýšlela, že bychom udělali ten rozhovor přímo během průjezdu tou Prahou a podívali se na to, jak to teďka vypadá, ale pak jsem si říkala, že to by jako nemuselo, myslím, že... to by nemuselo vůbec dopadnout dobře. Já myslím, že teďka dělat rozhovor při průjezdu Prahou znamená, že za 20 minut popojedete tak o 20 metrů, jo. No, teď se průjezd Prahou moc, teď se průjezd dá tak fakt jako na motorce. No. Já musím říct, že my jsme, a já jsem to teďka prezentovala i na Facebooku, já už jsem s tím otravaná, ale ještě před týdnem vlastně jsme byli na cestě z Itálie a projeli jsme opravdu 6,5 tisíce kilometrů po Evropě, bez škrábance teda musím říct. Dobrý řidič, dobrý auto, že jo? Ale přijeli jsme do Prahy a jako fakt jsem měla už asi třikrát nerva, že se to jako fakt už škrábne a že už k něčemu dojde, protože ta doprava je tady fakt příšerná. A to jsme fakt jako jezdili nejdivočejšíma italskýma uličkama a městama a prostě dalo se to, ale tady je to takový jako, neříkám, samozřejmě ta doprava i v těch evropských městech není úplně perfektní, jako taky se stává. Jako třeba v Rumunsku, jo? Tam taky jsou kolony, tam stojíte třeba 2 hodiny, tam už jsou na to lidi zvyklí, tam prostě tam to standard, ale stát jako 2 hodiny jako tady, na D1, jako v celku docela v civilizovaný zemi, to asi není úplně jako v pořádku, že jo?
Tak D1, no. Já naštěstí my se orientujeme jenom na tu Prahu, kde to je zoufalý, tak jako tak, jo. No. Prostě cesta, ale to bylo jako loni v létě, já jsem opravdu, to už to byly první momenty před rokem v létě, kdy já jsem fakt si říkal, ne, já to fakt udělám, počkám si, jestli z nějaké z těch větších stran tohle téma nezvedne, a nakonec nezvedla, že ho zvedli to, až když jsme to zvedli my, ale jako prostě pirátsky, tady normálně vždycky platilo, že aspoň přes léto, no. Prostě se v té Praze dá jezdit, loni. No. Já jsem jel z Davis na Žižkov 53 minut, jo. To bylo peklo, jako to. Taxíkem jsem měl, ten taxikář byl tak zoufalý, říká, já se na to můžu vykašlat, prostě to je jak nežití, to prostě... Či oni se nakonec ty taxikáři odstraní sami, který všichni dostřeval. Ještě jako nějaká fix, nějaký liftágo, kde mám prostě, oni soutěžejí o tu cenu. Tak on prostě vám nabídne cenu nějakou, prostě já nevím, 150 Kč a pak vás 53 minut veze. Ten chudák prostě byl zoufalý, prostě já to nebudu dělat, já půjdu někam do Teska pracovat, tohle to ne, a to bylo v létě. Já jsem se ještě chtěla zeptat, vy máte na stránkách Motoristé sobě, tak tam máte takovou jako výstavku takových největších bizárů, co tady jsou, co se týče těch cyklopruhů. Tak co vám přijde jako úplně takhle, co se vybavíte nejhorší nebo v poslední době? To jsme tam dali jako ilustrační. Ilustrační, nazvali jsme to jako hitparáda dopravního teroru, aby bylo jako názorně zobrazeno, co se na nás tady ty piráti dopustili, čeho se na nás dopustili. Jo? Takže máme tam absurdní situaci v Podolí, kde máte cyklostezku na chodníku nebo nějaký cyklotrasu, to jsou tam a zpátky, prostě dvě. Pak máte cyklopruh na silnici a jeden pruh pro auta. Takže na jedné straně máte jeden pruh pro auta a tři pro cyklisty. Jo. To je, a další, no, tak těch míst jsou prostě stovky po Praze. Jo. Teď jsem tady jel kousek, no, viděl jsem zapíchnutou nově, to tady asi 14 dní, zapíchnutou doprostřed křižovatky, zapíchnutou značku do toho asfaltu, okolo ní ty zelený odporný plastový sloupky, a má je vykrojený kus té silnice. Já tam se musím vrátit. To musíme říct, že tady stojíme u Kauflandu na parkovišti, protože tady vlastně není pořád někde zaparkovat, jako v klidu, že aby se mohlo stát někde jako... Ale tady jo, jako tady to není zase tak hrozně. Tady u Kauflandu. Tak jsme se tady jako na chvilku zašili, jo. Jsme tady. No, okay. Stejně tady je slyšet hluk a to není. Je to autentický zkrátka. Je to autem. Ano, jsme v autě, je to autentické, protože tady všichni parkují a vyjíždějí. Já jsem nejautentičtějším respondentem vašeho rozhovoru v autě. To je pravda. Víte, jak ho má zkratku naše politická strana Motoristé sobě? Máte nějakou svoji protože podle název. No, podle zákona o politických stranách musí mít politická strana název a zkratku. Jo? Občanská demokratická strana, zkratka ODS. Mm-hmm. Jo, ve všech těch televizích, na těch volebních lístcích a všude ve všech těch oficiálních materiálech v rejstříku politických stran tak a hnutí na ministerstvu. A když jsme to registrovali, tak právníci mi tam psali Motoristé sobě, MOS, a já říkám, to je blbý, napište tam auto, třeba to projde. Ono to fakt prošlo, takže normálně já budu mít na volebním lístku zkratku auto. Motoristé sobě mají zkratku auto. Aha, tak to je ale důležitá informace, jo? Tak když uvidíte auto na volebním lístku, jsou to Motoristé sobě, jenom abyste věděli. Ještě se zeptám na jednu věc, když tam tady máte tu výstavku tady těch bizárů, je něco, o čem třeba víte, co Piráti chystají, nebo to současné zastupitelstvo, co vás úplně děsí a nechcete prostě, aby to k tomu došlo? Naprosto nejděsivější věc, co teda musím říct, je, že se snad uvažuje o tom, že by udělali přechod pro chodce na magistrále u nádraží. Tam opravdu už, když jedete, tak tam už trošku uhejbá ten pruh a to je takový náznak, vždycky tady to je takový náznak, že když někdo něco takového tam udělá, tak tam se do půl roku zjeví přechod. Mm. Takže oni chtějí na magistrálu, kdy není žádná jiná objízdná trasa severojižní v Praze, prostě dát další semafor, další přechod, další zácpu, takže další prostě bariéru na obří páteřní komunikaci. Minut třeba. Takže ano, doba špičky se rozhodně protáhne. Jo. Mm. Další věc šílená, jako tady ty přechody, oni prostě fakt, oni tomu říkají humanizace magistrály. Prostě humanizace magistrály je bezvadný termín, kdy prostě z páteřní komunikace, která nemá žádnou alternativní objízdnou trasu, oni chtějí dělat lesopark, jo. Dávat tam přechody pro chodce a teď udělali, namalovali přechod pro chodce u muzea. A teď se zuřivě o to se mnou hádají ty piráti. Já jsem jim říkal, pane bože, teď je tam podchod, ten podchod je bezbariérový. No vy chcete hnát lidi do podzemí,
Říkám, jako dobrý, je pirátský papaláš, neprojde jednu minutu celou podchodem. Já bych jenom řekla, že nedávno jsem byla v Rakousku a tam, že teď nenarážím na žádný sklepy nebo no, něco, ale hrozně. Tam nahánějí teda lidi do podzemí jako úplně všude. No tam jsou pod každou zdálnicí, silnicí nebo i prostě nějakou menší uličkou, prostě jsou no podchody. Protože trend je mimourovňový křížení. A úplně v pohodě, jsou čistý, jo, musím říct, voní to tam, jo, prostě, no. Normálně to projdete. Přesně tak, jako, no. Nevím, nevidím v tom problém, když je to udržovaný a no, ale jako to B, co jsem teda jako zaslechl, proto jsem to zmiňoval i v diskuzi nějaký, co jsem měl s Hřibem, a on to fakt nechápe, jo. Říkám prostě, když tam se kumulují lidi, na tomhle místě, zrovna jako fakt extrémní kumulace lidí od toho Václaváku, tak se musí prodlužovat ten interval na tom semaforu a ty auta stojí díl na červenou. Těch chodců tam jsou desítky, stovky, ale těch aut jsou tam desítky tisíc a stovky tisíc, jo. To je naprostý nepoměr, nehledě na to, že tam je ten podchod. A to hlavní, jo, co mě na tom děsí, je, že jsem zaslech, že ten podchod oni chtějí zrušit. Aha, z jakého důvodu, tam se lidi bojí, jo. Protože oni tvrdí, že je zaplivaný, tak oni místo toho, aby ho vyčistili, tak ho zrušili a zasypou, nebo já fakt jako to je opravdu, tak no doufám. Tak to já, mě se taky nechce doma uklízet v kuchyni, tak to zruším. Ale není zaplivaný, prostě tam jako jsou obchůdky s pizzou a tak, jak bys tam někdo nekupoval tu pizzu, když by tam byl smrad, ne? Takže když se něco nechce udržovat, tak se to ruší. Tak no, to je styl, ale ne, to je šikana, to je šikana. Oni prostě ví, že uděláme něco dalšího proti těm motoristům. Nasypeme jim tam přechod a zasypeme ten podchod, aby jsme jim ukázali, jak je to špatný, aby tím autem radši nevyjížděli. To je jejich taktika. Jo? Aut je hodně, to víme všichni, to víme i my, to ví ti piráti. My chceme to zprůjeznit, postavit nějakou objízdnou trasu, aby ty tranzitující auta, které prostě do Prahy vůbec vět nepotřebují, oni tam nejezdí z nějakého plezíru, aby se podívali na památky. Oni tam jedou, protože tranzitují Prahu a nemají kudy v oběd. Jo. Takže tohle, co chceme vyčistit, ta jejich cesta je znepříjemnit tu jízdu autem těm lidem natolik, aby vrači vůbec nevyjížděli. Jo. To je tak bezohledný. Jo. Tohle, okay, to je životní styl pro mladý, zdravý, silný jedince. Ale už pro takový ty důchodce, seniory, starší lidi, nebo třeba kteří mají nějaké omezení, nebo třeba nevím, něco potřebují. Je to prostě odřízné. To je prostě bezohledný prostě přístup. Tak zeptám se, když teoreticky si představte, že teda budete tím primátorem, tak jaká je podle vás ideální představa, jak se dostanete do práce, do toho svýho úřadu z domova? Co využijete za prostředky? Pojedete na kole? Já bych jezdil autem. Prostě byste jezdil autem? Na férovku. Primátor má jezdit autem. Dobře. Primátor za stranu motoristé sobě má jezdit autem. Jako, kdyby byl magistrát na metru, nevím, no ale tak prostě ne. Primátor má mít řidiče, má sedět vzadu a má vzadu pracovat. Dobře. Má tam prostě vyřizovat věci, odpovídat na maily, věnovat ten čas, to je auto, je kancelář. Když řídíte, tak to tak moc kancelář není, ale primátor tady tuhle tu možnost má, protože to je zodpovědná práce, je to o obrovské množství různých kontaktů, styků, debat, domlouvání, jednání. A člověk, pokud nesedí v kanceláři a přejíždí z místa na místo, tak prostě musí být vozen a musí pracovat a musí mít prostor něco dělat, i když nemůže si dovolit řídit. Jo? Jako tady ty šaškárny na to, půjdu se vyfotit, jak jedu metrem. Fakt, to je prostě PR-ko. A i ten Hřib fakt jede tím autem, vysedne a tu poslední zastávku jede tramvají a toho se fotí, aby byl velký prostě tady velký zachraňovač planety. Ale to je šaškárna. Co ty koloběžky, jak se všude válejí, tady poházený? To... Blbý, no, to prostě... To byste zrušil. Já jsem v tomhle jako zastáncem, že nerad bych sahal někomu do podnikání. Na druhou stranu musí to podnikání splňovat nějaká pravidla. Pravidla pro mě jsou bezpečnosti a nějaký elementární pravidla silničního provozu. Nejede rychle ta koloběžka, jo? Takže nemůže jezdit po chodníku, musí jezdit po silnici. A musí splňovat nějaký elementární ty pravidla silničního provozu. A pokud ty firmy nejsou schopny je ty svoje zákazníky k tomu přinutit, i když oni se o to snaží, jo? Určitě vypisují tam různý disclaimery a nejezdíte po chodníku a neparkujte, kde se to nesmí a tak dál. A snaží se potom je i třeba nějak penalizovat. A jak říkáte, vysvětlujte to ožralýmu Švédovi, který tam přesně, ale jo, prostě. Jasně, ale prostě myslím si, že je nedostatečně. Jo? Takže pokud musí nastat nějaký dialog, já prostě nejsem úplně, že bych to zakázal hned, prostě dal bych jim šanci, ale jenom jednu. Prostě pokud nebudou kooperovat, a pokud nedokážou efektivně zajistit, aby ty jejich klienti a uživatelé těch koloběžek neporušovali předpisy, tak prostě to bude vymáhat město. A takže jinými slovy, pokud nebude kooperativní
provoz koloběžek, nebude kooperativní město, nebudou-li dodržovat bezpečnost, nebudou žádné koloběžky. A teď jako existuje tisíc různých způsobů, jak je k tomu donutit. Jo, a já teď nevím, prostě nebudu tady vymenovávat, jako to není na mě. Jo, teď důležitý je nějaký politický rozhodnutí a magistrátní aparát stojí miliardy, pracuje tam tisíc úředníků, tisíce úředníků. A ty prostě dostanou od těch politiků za úkol, vymyslete způsob, jak to udělat. Jo? I kdyby to mělo být tak, že se řekne fajn, lidi, co jezdí na koloběžkách, budou muset mít helmu. A provozovatelé koloběžek jsou v háji. Jo, ale já to nechci jako říkat, spíš bych jako tlačil a fakt bych jim velmi zavyhrožoval, protože v momentě, kdy oni to nenapraví, tak pak bych se klonil k velmi nemilosrdné regulaci toho jejich podnikání. A já nejsem člověk, který by primárně chtěl regulovat nějakému podnikání. Já spíš si myslím, že by se všechny věci měly dělat na soukromý bázi a ne na státní nebo městský bázi, ale v tomto případě jde o bezpečnost a v případě, že oni nejsou schopni vynutit si nějaké pravidla bezpečného chování u svých uživatelů, v tom případě nemůžou provozovat svůj biznes. Současný vedení města teda žádný tady z těch nástrojů nevyužívá, jak říkáte, že těch způsobů je spoustu. To je jenom ekvilibristika z jejich strany, protože oni samozřejmě jsou koloběžkáři, lidi se na tom hřib fotili, jak na tom jezdí. Prostě no. Ale jako OK, ať si lidi jezdí na koloběžkách, prostě, ale musí být ohleduplní vůči těm ostatním. Když jsou neohleduplní, tak prostě se to musí vymáhat. A jsou tady od toho, říkám, tisíc způsobů, od četníků, kteří je budou rovnou fackovat, až po prostě úředníky, kteří budou vymýšlet, jak jim naházet klacky pod nohy. Obrazně řečeno, nemyslím při té jízdě. Tak já se ještě zeptám na závěr, vy, ať trošku odlehčíme, teda vy teda na kole nejezdíte vůbec, nebo občas aspoň jako ve volném čase? Ne. Fakt ne. Neexistuje u vás kolo. Já nemám kolo. Nemáte ani kolo? Ne. Někdy jezdím na motorce. Mě nevadí, když někdo jezdí, ať jako pro boha, cyklistika je to prostě sport a tak dál, ale je to sport, je to hobby, je to volnočasová aktivita. Jo, lidi jezdí rádi po přírodě na kole, jezdí lidi po silnici mimo město, užívají si krásu krajiny, prostě pole, jo, to je bezvadný, ale není to dopravní prostředek. Není to žádná vážná dopravní modalita. Není to alternativa vůči jízdě autem. Jediná alternativa vůči jízdě autem je MHD v Praze. Proto my strašně trváme na tom, že je potřeba MHD podporovat, chceme to fakt přiblížit lidem. Když chcete, aby lidé nejezdili tolik autem, tak jim musíte fakt výrazně přiblížit to MHD. Výrazně. A to je ta cesta, kterou my jdeme. Jízda na kole, to je hobby. A navíc sezónní záležitost. Nebudete jezdit na kole v minus 10. V lednu nejezdí nikdo na těch cyklostezkách. Ale ten pruh, co tam byl pro auta a oni ho kvůli té cyklotrase ubrali, ten tam je ubraný i v tom lednu. Právě no. Já třeba ještě jsem si teďka vzpomněla, že mě úplně nejvíc vždycky pobaví ten pruh na evropský, jak je. A nikdo nikdy neviděl, jednou cyklistu, za tu dobu, co to tam je, tam potkala jednou cyklistu. A ten pruh vede vlastně až k letišti, no. Tak řekněme, kdo jede na kole na letišti. Teda v vozovkách mě baví pruhy, které vedou prostě 5 metrů vedle cyklostezky. Která byla drahá, prostě luxusní cyklostezka a vedle ní je ještě cyklopruh. A ty cyklostezky jsou mnoha kilometrový stezky, které jsou dobrý. Člověk, který, já mám kamaráda, který jezdí, nebo jezdil, se přestěhoval, ale jezdil z Hrdlořez do Holešovic a jezdil na kole. Ale jel po té cyklostezce a za celou tu cestu nepotkal auto, nepotkal vůbec křížení s vozovkou. To je přece cesta. Pokud má být nějaká cyklokomunita, no tak má být oddělená. Od té dopravní, ať si jezdí po cyklostezkách, které jsou oddělená infrastruktura a je to i bezpečnější pro všechny zúčastněné, klidnější, nebude to vyvolávat takový zuřivý spory, prostě, který způsobili tady tyhle fanatičtí odpůrci auta, zastánci prostě ježdění jako za každou cenu a všude. No. Tak já si myslím, že jsme... Já jsem se teďka nedávno pohádal s jedním takovým absolutním fanatikem, který je bohužel teda radní pro dopravu na městské části Praha 7 za stranu zelených. Jo, už to je jako dost jako šílená smrtící koktejl, šílená kombinace. A on se mi snažil argumentovat, že jako je vzrůstá počet cargo kol, jako nákladních kol, jako doprava na nákladních kolech. A ukazoval mi tam nějaký prostě, že budu nějaký depa pro tady ty jako, to fakt to je, když jel dřív zmrzlinář prostě na kole, tak teďka jsou jako asi stěhováci. Tam jako můžou vést a na tom kole. Prostě do ty vnitřní Prahy každý den vyjede v těch špičkách a tak dále asi 70 000 nákladních aut.
že jako představa, že oni těch ty desítky tisíc nákladních aut přesunou na stovky tisíc a miliony cargo kol. Tak já jsem říkal, vy z té Prahy chcete udělat Hočiminovo město, jako jo. Ne, to fakt už konec tady těm zeleným pošukům, ne? To je fakt kuriozní, no. To není možné. Ne, proto, ale to je důvod, nákladní kola teda. To je prostě důvod, proč já jsem bouchl do stolu a udělám, dobrý, uděláme motoristé sobě. Je to prostě, ta doprava je leitmotiv. My samozřejmě mám dohromady úžasnou skupinu lidí, kteří jsou dospělí a seniorní a vzdělaní a jsou to špičky ve svých oborech, jo. Takže my máme samozřejmě postoje a recepty na veškeré oblasti lepší než ti piráti. Ty piráti jsou experimentátoři, jo. Ale ta doprava je leitmotiv a řekl jsem si, to je nejlepší experimentovat přímo na lidech, jako za běžného provozu. No, tak experiment je vědecký nástroj, běžně používaný v exaktních vědách, jo, ve fyzice, pokus, omyl, vyjde to, nasypete něco, vybuchne to víc nebo míň. Ale jak používat experiment ve společenských vědách a v řízení města, to jsou pokusy na lidech. Ano. Jako to třeba, prostě chceme ukončit. Jako už třeba teďka v té Zenklova ulice to bylo, jak tam se šprajcou za auto mezi těma dvouma tramvajem. To je jako hustý, jo. Prostě v Zenklově, to je jedna z těch obrázků mimochodem, ano, toho našeho, ty naší hitparády dopravního teroru, je Zenklova, tam je zastávka u Kříže a vždycky prostě auta objížděla tu zastávku. Teď, a to teda musím, abych byl fair, tohle nejde za Scheinerem. Tohleto způsobil ještě minulá radnice na sklonku vedení soudruh Dolínek z ČSSD, kterou dnes reprezentuje soudružka Šabatová, společně s místostarostou Prahy 8 za stranu Zelených, kterou dnes reprezentuje taky soudružka Šabatová. Proto seděla vedle vás na tom. No, já nevím, no, asi pošili, no. No a oni udělali to, že ten pruh pro auta zúžili, takže tam můžou jet jenom kola. Zatímco ty auta teď musí čekat za tou tramvají. Ten pás normálně je svedený do tramvajové. Takže tramvaj a auta mají společný pás a ten pás pro auta se vyčlenil pro kola. Navíc je to do kopce, ty kola objedou tu zastávku a musí těm kolům dát přednost tam auta, které jedou z Čuprovy ulice. No, to je ptákovina největší. No a teď se stalo to, že řidička se postavila za tu tramvaj, no a sramovala ji zezadu tramvajina. Takže to je, a teď fakt jako já nechci lacině to zneužívat, ale prostě toto je první krvavá oběť tady toho cyklofanatismu, který je na nás páchán. A to, že to udělal Dolínek a ne Scheiner, je úplně jedno. Protože Scheiner v tom pokračuje. A takovýhle zastávek u Kříže a těch nebezpečných situací, nebezpečných míst prostě přibývá a přibylo jich teda jako nespočetně. Já jsem konkrétně tady tu věc okomentovala někde na sociálních sítích, že teda je to teda práce současného vedení města a že to je opravdu jako, to se opravdu nepovedlo. A že za to můžou ty cyklopruhy, že samozřejmě, tam v tom místě. A tak někdo mi tam napsal. Ale za cyklopruhy může sdružení Automat a fanatici tady z toho sdružení. Oni jako, to jsou šílenci, zelení šílenci, kteří chtějí vymítit auta a dát autům mat. A oni jednak jako ovlivňovali toho Dolínka. Ten jako jim něco nakupoval, ale viděl jsem, že i u Genia a tady tyhle lidi prostě taky jsem tam na ten automat přistoupili. A oni jako řekli, dobrý, tak když budeme aktivisti a čouhat nám sláma z hlavy, tak prostě nás nikdo nebude brát vážně, tak založíme sdružení a budeme se nazývat, že jsme dopravní experti ze sdružení Automat. A tím proniknou do médií a tak dále. No a vlastně celý to sdružení Praha sobě je v podstatě fíkovým listem tady tohoto spolku zločineckého Automat, který chce dát autům a milionu lidí, kteří těmi auty jezdí, mat. No, a teď tak ty za to můžou, to je ta krev je na jejich rukou, na rukou pana Filera, nebo jak se jmenuje, a tady těch dalších zrůd z toho spolku Automat. No a teď já tam napíšu, ano, můžu za tohleto cyklopruhy, nelíbí se mi to, prostě hrozí další nehody podobný a teď to lidi vám napíšou, a ty chcete radši teda, aby byla krev teda jako na straně cyklistů? Chcete teda radši číst o nehodách cyklistů? Co mi to odpovíte? Tam ještě nikdy žádný cyklista nejel, no, ale mají ten pruh tam vyhrazený, no. No, takže prostě je tam úplně zbytečný. Ne, prostě tady, když se podíváte do poslední ročenky TSK, tak z ní vyplývá, a teď já nebudu úplně přesně na jednotky procent, ale třeba že třeba 30% lidí jezdí autem, 40% lidí jezdí MHD a méně než 1% jezdí na kole. A to je průměr za celý rok, takže ukažte mi, kdo jede na kole
v minus 10 v lednu. Jenom ten filér, a to jenom aby demonstroval, že tam ten pruh, který tam ty šílenci nechali namalovat, pro někoho slouží. Ale to je celý, je to absolutní fake a prostě tohle to musí skončit. Takže tomu se nám říct, nechci být zase to, aby mi to neblokli, ale chtěla jsem říct, že to je takový magistrátní fašismus, to můžete možná říct, víš, to řeknu, já se bojím, že mi to zablokují ten rozhovor. Tak, fašismus se nesmí říkat? Nevím, myslím si, že... Fašismus se může říkat, ale musíte... Pro mě takhle... platí takový zvláštní pravidla na sociálních sítích, ne jako pro jiný lidi. U mě si opravdu najdu nějaký slovíčko. Vy tomu jako musíte tomu jít trochu jako naproti, jo? Já mu poradím. Když budete říkat fašismus, tak musíte mluvit o fašistech jako SPD a Babiš a tady tyhle ty jako nepřijatelné osoby. Ano. A to vám pak... To pak projde. To pak projde, no. Uh-huh. Takže zdravíme. Dobře. Tak já doufám, že další rozhovor už třeba bude v nějaký... už budete v nějaký zvolený funkci na magistrátu. No a držím vám palce. A děkuju teda pro dnešek. Děkuju za pozvání tady do vašeho úžasného vozu.